Klumčany. To je obec 13 km jižně od Plzně. Má zhruba 2200 obyvatel a zajímavosti a historii nám poví paní starostka Vladimíra Štejrová. První zmínka o Klumčanech je datována koncem 16. století, kdy v obchodní knize nacházíme zápis, že pánové z Představlk Petr a Racek chlumčanští vlastní tuhletu osadu. Proč se osada jmenuje Chlumčany? Je na to několik názorů. Za prvé Chlumčany, chlumčanští, chlumčané jsou lidé, kteří byli schopni proměňovat chlumy v úrodná pole. Teď se nacházíme u kaple, kde proběhla v poslední době velká rekonstrukce. Byla udělána úplně nová střecha, byly zrekonstruovány zvony, povedlo se dokonce zrenovovat boční oltář. Takže se dá říct, že máme sice starou kapličku, ale v novém kabátě a s novým vybavením. Ke kapli se tradují některé pověsti. Taková ta nejznámější je asi o podzemí, které by mělo vést právě z chodby naší kaple až do Chotěšovského kláštera. Tahle ta báj se teda úplně nepotvrdila, i když náznaky tady jsou. Kromě církevních a smutečních obřadů zde v poslední době probíhají i obřady, jako jsou svatby, což je podstatně veselější. Povedlo se nám zde instalovat i pantrekovou dráhu, která slouží našim mladým sportovcům, ale objevili ji i lidé z okolí, takže zrovna teda dneska tady nikdo není, ale jinak je obležená dětmi a mladými lidmi. Chlumčanské náměstí má svá specifika. Jako největší bonus asi můžeme říct, že je přírodní vánoční strom, který nám tady roste už několik let a pravidelně ho každý rok na Vánoce zdobíme. V pozadí je ještě jeden vánoční stromeček, který není tak mohutný a věřím, že za nějaký čas bude sloužit také jako vánoční strom. Okolní vesnice si z nás dělají srandu, že naše náměstí je zasypaný rybník. Ano, na dobových fotkách opravdu vidíte, že tady byla vodní nádrž, která se časem zasypala, zdrenážovala a teď tahle ta plocha slouží jako místo k setkávání. V travnatém parku se konají dny Chlumčan, letní kino, chodí si sem děti hrát, instalovali jsme sem dvě nové houpačky a v budoucnu je zde naplánovan ještě jeden velký hrací prvek, takový velikánský hrad pro děti. Právě se nacházíme na Hradčanech, což je zhruba 3 kilometry od Chlumčan. Více detailů, historii a taky informací nám řekne místostarosta Stanislav Dušek. Obec Hradčany byla založena koncem 18. století. Momentálně tady žije asi 135 obyvatel. Málo kdo ví, že se obec Hradčany jmenovala dříve Chalupy. Trvalo to zhruba 2 až 3 roky. Název Hradčany vzniknul podle toho, že vlastně od obce Lišice pohled sem nahoru na kopec připomíná Hradčanské náměstí a Pražský hrad. Za poslední roky jsme tady vybudovali silnici ke stavebním parcelám a krásný rybník. Momentálně ten rybník je bez vody, protože je to nebesák a teď nám neprší. Mimo jiné v okolí rybníka jsme vybudovali workoutové hřiště a hřiště pro seniory. Chlumčany nejsou známi jen pověstí o pozemí. Jsou známy ještě dalšími legendami, které se o nich tradují. Celá jedna deska naučné stezky je těmto legendám věnovaná. Jedna z nejzajímavějších legend je legenda o Vlčí jámě. Říká se, že chlumčanský sedlák jel z Dobřan a dobřanští ho varovali před velkou vánicí a sněhem. On nedbal a protože slíbil ženě, že do večera přijede, přesto se na cestu vydal. Ve Vlčí jámě ho obstoupili vlci, jeho spřežení se utrhlo, on poklekl ke svým saním a začal se modlit. Splašené koně přiběhly do Chlumčan a zburcovali chlumčanské, kteří se mu vydali na pomoc. Našli takhle sedláka klečet u svých saní, obklopeného vlky a modlit se. Přestože byla zima, vlci byli hladoví, tak na sedláka nezautočili. Jako poděkování tenhle ten sedlák nechal potom vybudovat kapličku, která je dneska součástí hřbitovní zdi. Je to nejstarší kaple v Chlumčanech. Momentálně se nacházíme na nejvyšším místě Chlumčan. Vede tudy naučná stezka, kde je 6 zastavení. Za mnou pak vidíte kamenný kruh. Je to kruh ve tvaru keltského kříže a lidé nejenom z Chlumčan, ale i z okolí sem jezdí načerpat energii. Na tohle speciální místo jezdí i řada turistů a jeden takový je právě vedle mě. Jezdím sem pravidelně každý měsíc nebo dvakrát za měsíc nabít svoje tělíčko.
A cítíte potom nějakou energii opravdu, že do toho těla jde z těchto kamenů? No, to nemůžu teda potvrdit, ale myšlení je takový, že je. A to mě přesvědčuje a nabíjí. A jestli jste si všimli, i z tohoto nejvyššího místa je vidět naše kaplička. A všichni chlumčanští, kteří se vracejí domů, když vidí tuhletu kapli, tak si řeknou, jsem doma, jsem v Chlumčanech. Z tohle místa je také nejlepší pohled do okolí. Vidíte tady Vysokou, Dobřany, Chotěšovský klášter a také keramické závody a porobetonku, které jsou neoddělitelnou součástí Chlumčan. První akce, do které jsme se pustili po volbách, byla stavba dětského hřiště. Naše vesnice jako jediná ve okolí žádné dětské hřiště neměla, i když je to vesnice s plně hodnotnou školou, bytovkami, v kterých žije plno mladých rodin a novou zástavbou, do které se také stěhují rodiny s dětmi. My jsme jedno dětské hřiště získali. Bohužel na tomto hřišti si žádné děti nikdy nehrály a hrát nemohly. Takže první, co jsme udělali, jsme tohleto rádoby dětské hřiště zlikvidovali a na jeho místě jsme postavili plnohodnotné, dětmi hodně navštěvované a oblíbené. Jen abyste si nemysleli, že myslíme jen na děti, protože jsem vám zatím ukazovala jenom dětská hřiště, myslíme i na naše seniory. Podařilo se nám vybudovat pár seniorských bytů, které jsou naprosto bezbariérové. Přestěhovali jsme tam do bytů původní obyvatele našeho starého domu s pečovatelskou službou, který v nejbližší době také projde rekonstrukcí. Bude zde vybudován jeden bezbariérový byt a dalších 7 malometrážních bytů. Teď se nacházíme v novém obecním úřadu, který je součástí kulturního domu. Asi největší projekt, který na nás čeká, je celková rekonstrukce kulturního domu. Kulturní dům jsme přebírali v roce 2019 v naprosto zoufalém stavu. Nechali jsme zpracovat studii, která zahrnuje rekonstrukci velkého sálu, restaurace a přísálí. Ostatní objekty už byly zrekonstruovány, teď se nacházíme například v opraveném obecním úřadě. Také už je opraven kinosál a salonek s barem. Jak by mohl celý objekt vypadat, máme zpracovan právě v architektonické studii. A protože je to budova z 80. 70. let, tak má docela pevné skeletové základy, betonové, a vevnitř, jak nám řekl architekt, si můžeme dělat, co chceme. Ona je ale tak suprově navržená, že žádné velké přestavby vevnitř dělat nebudeme. Akorát, co bychom chtěli, bychom zde vybudovat zázemí pro sportovce, aby velký sál nebyl jenom pro bály, ale našli by tady vlastně své uplatnění i naši badmintonisté nebo naše tanečnice. Další velká výzva, která před námi stojí, je celková rekonstrukce sportovního areálu. Areál je obrovský, ale dá se říct značně zanedbaný. Jsou tam sice fotbalová hřiště, jedno je tréninkové, ale nevyhovuje. Pak jsou tam kurty, které by potřebovali rozšířit. Není tam absolutně žádný zázemí pro kulturu. Nyní jsme ve fázi, kdy máme naprojektované hřiště s umělým povrchem. Někteří obyvatelé Chlumčan nejsou tomuto projektu naklonění, protože argumentují tím, že hřiště s umělým povrchem je zbytečně drahé. Ano, pořizovací cena je opravdu vysoká. Nicméně, jak vysoké jsou náklady pořizovací, tak jsou potom nízké náklady udržovací. Nehledě na to, že umělou trávu tady v širokém dalekém okolí nikdo nemá a když ji někdo má, tak ji má zastřešenou dotací a nemůže ji pronajímat. My jsme se rozhodli cestou jinou, z vlastních zdrojů, ale právě můžeme umělou trávu okamžitě pronajímat a alespoň část investice se nám postupně dostane zpátky do obecní kasy. Když bychom si šli cestou, že pro Chlumčanské všechno drahé, asi bychom tady vůbec nic neměli. Bylo by asi lepší nic nedělat, koukat se, jak nám to tady pěkně zarůstá, ale šušňat si peníze na účtě, které, přiznejme si, v dnešní době spíš hodnotu ztrácí, než získávají. Paní starostko, jaké projekty nás čekají v budoucnu? Tak kromě toho kulturního domu a sportovního areálu, teď v poslední době soutěžíme výstavbu sběrného dvora, který teda už je vysoutěžený, podepsaná smlouva o dílo, takže do září bychom měli již navštěvovat nový sběrný dvůr.
Čekají nás opravy komunikací, komunikace Svatopluka Čecha na Výsluní a k Rokličkám. Další komunikace v novém sídlišti, kde společně s tím ještě musíme opravit vodovod, takže tam je to rozsáhlejší rekonstrukce a vybudou se tam parkovací místa. Dále nás čeká vestavba výtahů do bytového domu. Jsou to drobné opravy, jako je to oprava veřejného osvětlení, oprava chodníků, oprava střechy na středisku, oprava střechy na knihovně, teď se dělají koje u hřbitova na odpad a tak dál. Je toho strašně moc, čeká na nás spousta práce a doufám, že nám bude umožněno další volební období všechno, co jsme si naplánovali, dotáhnout do konce. Na závěr bych vás chtěla seznámit s naším znakem. Na první pohled vidíme, že je rozdělený do třech polí. První pole tvoří zelený vrch. Co asi bude znamenat zelený vrch? Ano, je to ten kopec, je to ten vrch, který je v našem nejbližším okolí. Historici se nemohou shodnout, jestli je to teda ten vrch, kde máme kapličku, nebo vrch Vysoká, ale v každém případě je to ten Chlum, který se nachází i v názvu naší obce, Chlumčany. Černobílý znak je znak pánů Přestavlckých a poslední, šerpa modrá se zlatými hvězdami, je ta naše kaplička, protože kaple je zasvěcená paní Marie Pomocné, která při svém kázání tuhletu šerpu nosila kolem krku a proto my ji máme ve svém znaku.